Myslím, že těch 50 důležitých, že už je asi maximum, že 60, takže by to bylo moc, že by si měl tady to vyrychlený kvít. A stejně to je jako, já nám to nic předpokládá, že bude těch spíš 20. A musím se zkoučit počet lidí, když už jsem potom lidi vůbec nepouštěl. Ale přesně pouštět 20, takže ten, bohužel, už je to no. A hned to prodáme na cíl lepší pokračování. To by bylo dobrý.